David Krejčiřík je jedním z našich předních vědců, který se zabývá matematickou fyzikou. Jeho poznatky jednou možná přispějí k vývoji ještě rychlejších a menších počítačů, než jaké používáme nyní. Za svůj výzkum získal cenu od nadace Neuron pro mladé vědce. Jak byste mi vysvětlil, abych to pochopila, co vás na té kvantové mechanice tak zajímá? Ta kvantová mechanika zní tak strašidelně, ale matematicky jsou vlastně stejný, jako třeba kdybys chtěla popisovat bubínek. Jo, to znamená nějaká natažená membrána, ta má nějaký tvar, teďka do toho bouchneš a vydává to nějaký tóny. To jsou analogie těch kvantových energií. A teďka, když teda slyšíme ten zvuk, jestli dokážeme říct, jaký ten bubínek má tvar. Jestli můžeme slyšet tvar bubnu. Jak byste váš výzkum shrnul například v jedné větě? Ono se tomu někdy říká matematická fyzika. Takže je to vlastně, jsou to problémy, které jdou z fyziky, to znamená, jak já chápu, jak funguje svět, ale chceme to nějak popsat rigorózně matematicky. Kolik času věnujete tomuto výzkumu? Celý svůj život teďka. To je od rána, co vstanu, tak až do večera, někdy i v noci nad tím přemýšlím. Když člověk se věnuje tomu výzkumu, tak to se těžko odděluje nějaký osobní život a ten výzkum, to bádání, protože člověk nad tím, ať chce nebo nechce, tak nad tím pořád přemýšlí. Jak by mohla ta kvantová mechanika pomoct například při výrobě součástek do počítačů? Takže to asi pozorujeme všichni kolem sebe, že lidi se snaží konstruovat čím dál menší a menší počítače. To teda vyžaduje čím dál menší a menší součástky, procesory, dráty. Dráty musí být čím dál menší a menší. No ale je tady jeden problém. Teďka, když ty součástky jsou hodně malý, tak už tam nefunguje klasická fyzika, na kterou jsme zvyklí, ale musíme to popsat kvantovou fyzikou. A dochází tam k takovým jevům, jako například to, že ta částice, ten elektron, který by se měl pohybovat v tom drátu, se začne chovat jako vlna. Takže když ten drát trochu vohneme, tak tam zůstane uvězněný. Takže to, co my jsme navrhli, jako my jsme na to přišli matematicky a navrhujeme to jako takový nový fenomén, je zase kvantově mechanický, že když ten drát kromě ohýbání ještě navíc zkroutíme, tak tomu transportu pomůžeme. Ten elektron vysvobodíme. Takže díky vám by mohla být součástka v počítači mít neviditelnou velikost? Jakože by byla hodně maličká ta součástka. Myslím si, že ten můj výzkum do tohohle zasahuje, že právě když chceme mít malé součástky, tak je musíme popisovat kvantově mechanicky. A jak by byla malá? V dnešní době ty experimentátoři jsou schopni vyrábět hodně malé součástky. V nějakých rozměrech jsou třeba velikosti několika atomů. A jaké máte rád knížky? Všecko možný. Když jsem byl mladší, tak jsem měl hodně rád francouzského autora Michela Tourniera. Teďka mám hodně rád peruánský autor Vargas Llosa. Já jsem se naučil trochu španělsky a docela má hodně knížek, takže každý rok si přečtu tak jednu, dvě knížky od něj v originále. To mám hrozně rád, tohohle autora teďka. Máte třeba někdy i sny o fyzice? To mám, no, někdy. A někdy se mi už jako podařilo, že třeba jsem nějaký problém vyřešil úplně při nějaký takový běžný činnosti. Pamatuju se na jednu nerovnost, na kterou jsem přišel ve sprše. No tak někdo se ve sprše zpívá, někdo tam řeší náročné operace logické. To se mi stalo právě, se mi stává takhle občas. No. Máte nějaké děti? 3 kluky. Dneska jsem je celý dopoledne hlídal. Tak to musela být divočina. Jediné, co pomáhá, je, když se jim dá tablet a mobil, tak oni si pak hrajou a pak jsou hodní. Máte nějaký velký koníček? No, kromě bádání, což je můj velký koníček, tak se rád potápím. Jak můžete žít v dnešní době bez mobilu? Krásně. Přináší to i nějaké komplikace, hlavně pro moji manželku, ale zase to přináší i s tou svobodu a žije se mi dobře takto, doporučuji.